Takže dobrý den, tady je zase PC Rady, neboli P Rady. A dnes si řekneme, jak mít motiv Windows 8 a k tomu mít ještě menu. Takže půjdeme úplně na normální prohlížeč. Já mám třeba Macton Cloud Browser. Klikneme na něj a půjdeme na ulož to. Napíšeme tam Windows Metro a objeví se nám tak a klikneme na Windows Setup version 2 Free Windows Metro Start. Máte to pod YouTubem jako odkaz. Takže dáte stáhnout a když si to všechno stáhnete, tak budete mít takovýhle start. Takže spustíte, máte tady normálně například tady své věci, tady máte kolik je hodin, tady máte plochu, Facebook, vyhledávače a mapy a takovýhle. Tak půjdeme a když si chceme stáhnout ten motiv, tak napíšeme Windows 8 motivy download free a zmáčkneme na ask.com Windows 8 RTM. To máte taky pod videem jako odkaz. Zmáčknete na to, stáhnete si ji a máte pak normální motiv takovýhle. A máte to i bez startu. Takže děkuji, že jste mě poslouchali. Ještě si povíme, jak dát do Windows 8 start menu, jako je třeba na Windows XP a na Windows 7. Děkuji a jděte na www.prady.webnode.cz.